Tak, dnes se podíváme na jedno ze schémat psychologie, které můžeme použít a které je v podstatě velice jednoduché k tomu, abychom si zapamatovali nebo představili, jak funguje lidská mysl. Rozdělím zde prostor na tabuli na 4 části pomocí kříže. Je to velice podobné klasické takové ty tabulky, že to znáte. Přičemž je tady tedy osa XY a ta osa, teda osa X a osa Y. Takže máme plus a minus u X i Y. Neboli směřuje to nahoru i dolů. Takže to je viditelné. Já, nevíte, jak se to značí v matematice, který je x? X je to rovný, že jo? Hmm. Tak, výborně. X, Y. I x v oblasti mínusu je oblast, kterou můžeme nazvat jako nevědomí. Vše nalevo od osy Y vlastně, jo, tý hlavní čáry, je nevědomá oblast. A naopak ta druhá je vědomá. Vědomí. Toto je klasické dualistické schéma, se kterým přišel Carl Gustav Jung. Vědomí a nevědomí. To, co si uvědomujeme a to, co si neuvědomujeme. Je to velice jednoduché. Je to něco jako to, co vidíme před sebou a to, co je za námi. No a pak je tady ta druhá osa, plus a minus u té osy Y. A to se týká jedné oblasti, kterou popsal Sigmund Freud. A jedné oblasti, o které mluvil, i když ji nespecifikoval, právě také Carl Gustav Jung. A je to podvědomí a nadvědomí. Jo? Takže ta osa je v podstatě velice jednoduchá. Nevědomí a vědomí, podvědomí a nadvědomí. Jo, je to velice vlastně jednoduché, když to představíte, je to opravdu nad a pod. Tudíž, když se na to podíváme, tak každý z těch 4 kousků lidské mysli je kombinací tedy 2 faktorů. Požádám sestřičku třeba, aby řekla tedy minus x a minus y, tahle ta část vlevo dole. To bude to kombinace? Nevědomí v podvědomí. Přesně tak. Nevědomí v podvědomí. A poprosím sestřičku Fakanovou, jestli zmíní, jak by to bylo y plus a x plus tady vpravo nahoře. Vědomí a nadvědomí. Přesně no, tak. Jo? Jo? Takže se v tom, už se v tom orientujeme přibližně, to velice jednoduché. Mm-hmm. V každé z těchto částí existuje něco, co se jmenuje instance. Neboli něco jako nějaká osobnost. Pamatujeme si ty 3 osobnosti, které kodifikoval a popsal Sigmund Freud, které se v nás nachází. Zvíře. No, správně, to je to id, což mm-hmm. překlad znamená ono. Mm-hmm. No, protože je to jako taková bezpohlavní síla. Potom ego. Ego, neboli já. A ještě pamatujeme třetí. Třetí už ne. To nevadí, pozdějiš. Tak, zkusíme id. Id, neboli ono. Zvířecí, živočišná, pudová síla. Kulička. V jaké z těch oblastí, v jakém z těch čtverečků si myslíte, že to bude? Nevědomí, podvědomí. Přesně tak. Nevědomí a podvědomí. Mm-hmm. Tady napíšu id. Teď přichází na řadu ego. Já. V jaké části myslíte, že ho najdeme? Přesně proti. Vědomí a nadvědomí. Vědomí a nadvědomí. No, není to přesné. A je to možná tím, že jsme nezmínili právě tu třetí instanci. Pamatujete si, sestřičko, nepamatujete si, co bylo to, ta nejvyšší instance v nás? To, co kodifikuje naše morální hodnoty. To, čím bychom chtěli být. Super. Super ego. Přesně tak, neboli nad já. A když na to podíváte to nad já. Tak to je tady. Přesně tak. Nad já. Nadia, je tady oblast vědomí a nadvědomí. Tudíž ego bude kde? Podvědomí.
Přesně tak. Ono tady vychází. A to si řekneme potom. Tak, tady je potom ještě jedna instance, kterou zatím necháme tajemnou. Sigmund Freud to přesně popsal. On řekl, že id se nachází v nevědomí, že ego se nachází v podvědomí a že nadjá se nachází ve vědomí. Což je správně, ale on to kodifikoval na tom svém lineárním systému. Jo? Sigmund Freud to viděl takhle jednoduše. Jo? Tři kousky v jedné řadě. Jo, tady by bylo nevědomí, podvědomí a vědomí. Karl Gustav Jung tento rozděl už jenom na dva. Takhle. Jo? Nevědomí a vědomí. Ve skutečnosti je ten systém o hodně plastičtější a to vidíme na tomhle systému. Jo? Že to je kombinace těch jednotlivých vlivů. Něco podobného, jestli znáte v politologii, tak jsou tam, když se zkoumají politické teorie a systémy, tak někdo to definuje jenom pravolevý systém. Komunismus je pravicový nebo levicový, a nacismus je pravicový nebo levicový. Ve skutečnosti velice brzy si politologové uvědomili, že jako lineární systém nefunguje. A vytvořili právě přesně stejný typ tabulky, jo, kde byla zase autoritářství a liberalismus. A na tomhle systému, v podstatě na jakýmsi kruhu, vyznačili ty jednotlivé systémy. Protože když se vezmete, definovat jednoduše komunismus jako levicový a nacismus třeba jako pravicový není úplně jako přesný. Protože nacismus víme, že byla německý sociální nacionalismus, jo. Což je tedy kombinace, jo? Nacionalismus pravicové a socialismus levicový. Tak co to znamená? Je to uprostřed nebo kde? Jo? Takže ty lineární systémy nefungují. Proto i v psychologii došlo k vytvoření tohoto systému. Tak. A teď, co to vlastně znamená? Celá tahle ta oblast v nevědomí, já ji takhle trošku slabě začárám, je jakoby ve stínu. Cokoliv, co je zde v této oblasti, to si velice těžko někdy vůbec uvědomíme. A velice těžko to najdeme. Je to úplně prostě začárané. To jsou přesně prototyp těch pudů. My si neumíme nastavit třeba, že bychom vlastní vůlí, nebo někteří to umí, jogíně třeba. Ale my vlastní vůlí si nemůžeme říct, tak a teď žaludek začne trávit rychleji a ať se mi ve střevech posune to maso, který se tam rozkládá. To my neumíme. To dělá náš organismus sám. Všechno to řízené těmihle vnitřními jako mechanismy. Proto je to v oblasti stínu. Ego jako takové už ale ve stínu přímo není. My si to někdy uvědomujeme, to svoje ego. Protože přece jenom vyplouvá na povrch docela často v každém z nás. Rozdíl mezi egem a superegem je samozřejmě v tom směřování. Ta směřuje dolů nebo nahoru. A když to vezmete, tak celá tato osa nahoře a dole opět rozděluje to, co je, kdybychom to řekli hodně subjektivně teďka, ne vědecky, tak co je chvalitebné, neboli to, co je nad, ty ideály, a to, co je spíš pozemské a nízké, tělesné, řekněme. Jo. Cokoliv, co je chvalitebné a krásné a idealistické, se nachází tam nahoře. To, že chceme být nějakými skvělými lidmi morálními, jo, to je to chvalitebné. To, že někdo má pokušení a potřebuje se sexuálně vybít, to samozřejmě nepatří sem. To patří tady do té části dole. Ale tím, že on si to uvědomuje, tak to nemůže být tady v tom stínu, že? Musí to být zde. On si to uvědomuje, ale stejně ho to ovládá. Závislosti fungují přesně takto. Jo. Část závislosti funguje, že my o nich nevíme, ale kuřák ví, že je závislý na kouření. Přesto kouří. Jo. To je příklad toho ega. Jsou to vlastně jakési čtyři tajemné říše, když to vezmete. A ten vývoj samozřejmě probíhá tímto směrem. Od id k egu, od ega k nadjá a od nadjá k té poslední instanci. Vždycky to stoupá. Zvíře, člověk, nad člověk. Co je ten poslední to stádium ve vývoji lidí? Bůh. Bůh, přesně tak. Božskost. No.
A jak bychom tady definovali? Je to termín, o kterém jsme taky už mluvili. Definovalo Carl Gustav Jung. Pamatujete si, o čem nejvíc mluvil Carl Gustav Jung? Takové slovo, které začíná taky řeckým, jako řečtiny. V tom prazákladu nějakém. Archetypy. Pamatujete si archetypy? Archetypy jsou také věci v naší mysli, které vůbec si neuvědomujeme většinou. Jsou ve stínu. Jsou to prostě tajemné nějaké věci dokonce, které prostě máme vzadu v hlavě a oni nás ovlivňují. A my to nevíme. Ale na rozdíl od těch živočišných pudů, od nějakého vylučování a rozmnožování, to není v té oblasti pod, ale v nad. Jo, je to prostě idealistické. Takže tady máme archetypy. Jo, nevědomí, ale nadvědomí. Jo, tady si to, můžete si sem dát třeba Bůh a zde Satan, kdybychom to chtěli hodně jako říct černobíle. Ono to samozřejmě tak není. Jo. Ale je to svým způsobem taková živelná definice. Náš cíl je tedy stoupat zde. Naše inteligence, což jsme my, jo? Každý z nás má to svoje skutečné já, tak ta naše inteligence může stoupat nebo klesat. Když se někdo žije způsobem jako zvíře, jenom pudově, tak ta jeho inteligence je tady někde. Pohybuje se tady mezi idem a egem. Jo? Umí se jenom prostě, jo, víte, jaký typ lidí prostě opravdu, ty bojovníci Islámského státu jenom se svetujou, znásilní nějaký ženy a pak někoho zabíjejí. No tak oni se pohybují tady na té lince. Člověk, který bojuje sám se sebou a chce být někým dobrým, ale zároveň trošku otlačí to sobectví, se pohybuje zde, mezi egem a nadia. Tady na té cestě jsme, troufám si říct, většina z nás. No a pak samozřejmě, zvlášť po smrti a v těch dalších vývojích, putujeme na té čáře mezi nadia a archetypama. My nikdy nedospějeme tady do toho archetypálního stavu. Nestaneme se bohy tady z ničeho nic, aby jsme byli dokonalí a ovládali všechno myslí. To se nám nepovede. Tento systém samozřejmě, když vezmete to číslo 4 a řeckou filozofii, kterou jsme brali, co bylo spojené s číslem 4? Pamatujete si v těch filozofiích? Čeho jsou 4? Čeho je složen svět? Země, oheň, voda, vzduch. Přesně tak, přesně tak. A to je něco podobného, co můžeme najít i zde. Ty elementy také jdou od nejtěžšího k nejlehčímu. Země je samozřejmě ta nejhutnější, to je materialismus, to je prostě matérie. Země. To je ta nejhlubší pudová tělesná část. Pak přichází voda. Voda symbolizuje naši duši. To je to, co se kombinuje zde. Je lehčí, může být čistá, ale může být i zakalená. O mnoho lehčí než voda už je vzduch. To je to naše vzduchovno, neboli duchovno. A samozřejmě úplná dokonalost, pokud si vzpomenete, Mojžíš viděl hořící keř, Lehy viděl sloup ohně, který přistál před ním, Duch svatý se projevuje ohnivými plamínky, božskost je naprosto spojená s ohněm. Takže oheň dáme zde. Tudíž vidíme, že tato psychologie je samozřejmě založená na řecké filozofii jako takové. A my to zjistíme i později, až budeme zkoumat takové ty věci jako melancholik, sangvinik, cholerik. To je úplně to stejné. Taky je to tabulka, taky jsou tam osy x, y, taky jsou tam elementy. Když se právě na toto podíváme, tak si můžeme uvědomit, jak naše mysl funguje. Naše mysl má energii, která neustále plyne tady mezi těmi čtyřmi instancemi. A je prostě na nás, kde to budeme soustředit, tu energii. Na co z toho se budeme soustředit. Náš cíl je samozřejmě se posunout co nejdál. Ale vidíme to, ono to nekončí tím archetypem. Že? Vidíme zase, že ty archetypy ovlivňují to id. No. Tam už zase to je, tím jak je to v té říši toho tajemna, tak bohové mají věčný život, věčné rozmnožování. A
v té nejprimitivnější a nejmaterialističtější rovině se to projevuje tím, že máme každý z nás a každý živý tvor tuto rozmnožování. Je to to, co má každý organismus. Ta housenka vůbec neví nic o věčném životě. Ani to nezajímá. Jí zajímá ten list, který kouše. Jo? Ale přesto, ona v sobě ten put má. A ten put tam není náhodou, ten put tam byl vložen. Jinak bychom všichni vyhynuli. Možná lidi by si užívali, protože ty to baví, jo? Ale jinak nebyl by důvod v podstatě. Tudíž vidíme, že mezi těmi duchovními věcmi a mezi těmi fyzickými je vždycky vazba. Je to všechno propojené. Stejně tak je naivní si myslet, že bychom se někdy mohli stát jenom tím nad já. Že jako někdo bude kráčet a bude říkat, tak já jsem teď úplně jako super osobnost a největší nad člověk. Takhle to nefunguje. My v sobě vždycky máme všechny ty aspekty. Takže když by tam byl nějaký ten jogín z Indie, tak ten se nedostane do toho super já? To je velice dobrá otázka. Je to něco, co se řeší i v indické filozofii. Protože tvrdí se, že někteří jogíni překonali opravdu tu vazbu, která je zde pojila, a přestřihli to. Jenomže když to vezmete skutečně, kdyby někdo přestřihl nadia o to ega a nadia o to idu, tak v praxi to znamená, že by ani nemusel jíst. Že by ani nemusel vyměšovat. A někteří jogíni tvrdí, že tak to žijí. Že se živí jenom sluncem, energií a nechodí ani na záchod, nepotřebují, nejí, nepijou třeba ani. No, někdy pijou, někdy ani ne. Takže v takovém případě by se jim to povedlo. Ale těch je hodně málo. Ono je prostě jakoby těžké se o to idu vůbec oprostit, protože z idu putuje vůbec ta energie. My ty pudy potřebujeme. V podstatě někteří jogíni také jsou, oni, někteří se rozhodnou to odstřihnout, ale ví, že v té chvíli můžou umřít. A někteří jogíni opravdu na konci života, nebo je ty buddhisti, si sednou a vlastní vůlí se odstřihnou. A udělají to tak, že překonají všechny tyhle vazby a sami začnou ovládat ty věci ve svém těle a řeknou svému srdci, zastav se. Mm-hmm. A jejich srdce se zastaví a oni zemře. Mm-hmm. Tak to oni překonají jakoby to poslední, protože tak dokonale ovládnou svoje tělo, že ovládnou jakoukoliv životní funkci. Možná víte, že někteří jogíni mnozí se vrhnou do stavu, který je ještě silnější než zimní spánek, v podstatě do určitého komatózního stavu, ze kterého se ale kdykoliv mohou dostat. Jejich tepová i dechová frekvence je prostě hrozně roztáhlá. Takže jsou způsoby, jak to překonávat, ale je to velice extrémní. My v běžném životě toho jen tak nedocílíme. Asi v tom ani nejde smysl. Když by to někdo zkoušel hypnozou? Aha. Co konkrétně myslíte, že by třeba v té hypnoze mu bylo jakoby řečeno nebo změněno? No, při té hypnoze mu sugeruje, že je třeba koušet cibuli a myslí si, že jí banán, že jo. Takže by zrovna tak, když by jako to šlo neustále, aby byl té hypnoze, tak on by vlastně nejedl nic, i když by si myslel, že třeba je nasycený. Určitě, a mohl by takto zemřít. On by dokonce pod tou hypnózou mohl toho člověka donutit a zmanipulovat, že by mu opravdu vnutil, že jeho srdce se zastaví. A to je velice zajímavé. On tomu člověku může říct, jíš banán, ačkoliv jí cibuli. Co to způsobí? Způsobí to to, že pokud on je skutečně pod hypnózou, tak jeho tělo začne reagovat, jako kdyby snědlo banán. Jako kdyby tam mělo ty cukry a tak dále. To je ta moc té hypnózy nad tělem. Jo? To neznamená, že se ten banán, že cibule se přemění banán, ale to jeho tělo bude fungovat jinak, z čehož budou trošku komplikace. Ale je pravda, že pod neustálou hypnózou lze vyvolat tento traumatický dlouhodobý stav, ve kterém lidé nemají ani pod sebe záchovy. Tak to fungovali i během studené války. Na obou stranách fungovali agenti, kteří opravdu byli zhypnotizováni plně. Vykonali jakýkoliv rozkaz. Když se zmete, je to velice blízké tomu, co někdy se stane islámským jako teroristům sebevražedným. Oni jsou tak dokonale přesvědčeni, že oni v podstatě oni opět to přestřihnou tím, že se zabijou.
Jo, oni nemají už ten kluc sebe záchově ani. Takže tyhle věci jdou opravdu pod hypnózou, ale jsou velice násilné. A bohužel to většinou končí špatně. A je to v podstatě něco, co vidíme i v písmech, že víme, že Satan nás chtěl donutit, aby jsme se jako chovali jak podle pravidel. Jo. Když to Ježíš nám chtěl dát volbu. A to je ono. My sami se musíme rozhodovat, kudy půjdeme, protože kdybychom tam byli dotlačeni, tak v podstatě jakoby se znehodnotí ta naše inteligence. Ta inteligence jako taková, to, co v nás je vůbec jako živé, by nemělo ani smysl. Dá se říct, že Satan je největší hypnotizátor. Nebo hypnotizér. Jo, on se snaží nás úplně omámit, aby jsme skutečně jako věřili něčemu jemu, než co je realita. Ano, něco podobného je, když se chtějí potápět, aby skutečně tam vydržel, normální člověk vydrží maximálně 2 minuty nebo 2 minuty. A oni vydrží třeba 9 minut. A to udělají jedině tím, že oni se nějak natrénujou, že ten tep a všechny ty životní funkce se zpomalí. Přesně tak. To je jediná možnost, aby tam takhle dlouho vydrželi. Přesně tak. Ono v podstatě všechny tyhle ty věci jsou překonávání těla a těch našich běžných jako věcí. A to je velice dobrý příklad s tím potápěním. Bobci perel. Jo. Takže... Jsem ještě něco chtěl k tomu dodat. Zasekl jsem se. Potápění. To s potápěním všechno potopilo. To nevadí, já se určitě vzpomenu, ale máte ještě jakýkoliv otázky k tomuhle systému? Sestřičky? Je to srozumitelné přibližně, jak tady funguje jakoby ta naše mysl? Jak to tam cirkuluje? Všechny tyhle věci nás ovlivňují. Ještě jsem se chtěl zmínit, už to vím, o drogách. Drogy a konkrétně psychoaktivní drogy, neboli halucinogeny. Když někdo požije LSD, tak LSD způsobí, že tuhle ty osy X a Y se trošku rozmažou. Už nejsou tak pevný. A najednou se stane, že ty věci, které jsou zde běžně v nevědomí, nadvědomí, nějaký archetypy, se začnou promítat někam, kde vůbec nejsou. Stejně tak tady na tomto grafu je velice zajímavé, zeptám se, kde se nachází paměť. Naše paměť. Někde musí tady být, když se tohle je celá mysl. V jaké části si myslíte, že bude? Nejprve zde. Vědomí, nevědomí? No to vědomí, ne? No. Spíš to nevědomí. No, je to takové, to byla vlastně chyták. Naše uložiště, něco jako knihovna paměti, je v nevědomí opravdu. My jako právě teď v okamžiku nemáme ve vědomí všechny vzpomínky za celý svůj život. Ale my máme schopnosti, jak to odtud z nějaký té banky vytáhnout sem. Aby jsme jako viděli, vzpomeneme si na něco. Při použití LSD se stává, že třeba i tuhle ty části z té mysli, tyhle ty knihy z té banky paměťový, se najednou dostanou někam. Tudíž ty lidé opravdu můžou mít halucinace. Příklad, já kdybych použil LSD zde, tak se mi může zdát, že zde najednou na mě zautočí nějaký Indián. Já bych si myslel, že opravdu na mě útočí, ale utek bych někam. Ale ve skutečnosti mě by se jenom promítlo něco, co byla vzpomínka. Jo, někde jsem viděl ve filmu toho Indiána a přesně tak, jak jsem ho viděl ve filmu, že tam běžel naproti kameře, tak bych se mi to najednou promítlo sem. A to v podstatě LSD způsobuje, že všechny tyhle ty věci se nám tak jako trošku promíchávají. A můžou vzniknout i zvukové halucinace. Jo? Slyšíte najednou zvuky, které se staly kdysi v minulosti. Ale zároveň, ono to člověk si řekne, jako k čemu to teda je, když mi to úplně zamíchá celou hlavu. Ono to má výhodu i v tom, že díky tomu ty hranice běžné, naší mysli se něčím rozboří a my si najednou uvědomíme tyhle ty věci.
nám se najednou dovědomí, a to nemusí být, že vidíme přímo halucinaci. Třeba může být, že na chvíli se úplně zasníme, jo? Prostě by najednou člověk byl v LSD a najednou řekne člověk, hele, co děláš, jako koukáš už minutu do blba. A ten člověk by byl úplně v nějaké jako úplně realistické vizi, jako kdyby snil během bdění. A je to velice blízké k snu. My v budoucnosti v psychologii budeme brát sny, teorie o snech, jak vznikají. A sny jsou něco velice podobného. Také tady z těch různých zásobáren, tady z té zásobárny paměti, pak tady z těch archetypů, pak něco tady z těch pudů a pak něco, co my sami chceme, nějaké naše přání a pak něco, co jsme ještě zažili ten den. Všechno se to pomíchá a vytvoří to sen. A něco podobného se pak děje v realitě, když jakoby se použijou ty psychoaktivní látky. A člověk opravdu si pak uvědomí úplně jiné věci. Třeba já, když jsem jednou, to už je velice dávno, před 5 lety požil tuto látku, tak jsem byl na boleváku, byla už noc. Já jsem sledoval, jak tam, jo, jak ta hladina plyne, prostě jenom jak se tak jako kejve. A jak jsem se na to díval, tak jsem opravdu měl pocit, že jsem prohlédl skrz tu iluzi. My o tom budeme číst v tom podobenství o jeskyni. Jako kdyby opravdu ty vlnky byly jenom nějaké matematické rovnice. Jako kdyby všechno v naší realitě byly jenom podobné vlnky, takový odrazy světla. A opravdu to uvidíme vlastně v tom podobenství o jeskyni, to tam je, že jo, s těma stínama. A já jsem na to koukal. Ano, to není vysvětlitelné, jako já vám to můžu jako popsat, jako, a člověk si řekne, no, zajímavý zážitek, jo. Ale být v tom zážitku a opravdu si to uvědomit, aniž by člověk to byl schopen popsat slovy, to je to, co člověka změní. Pak člověk vidí, že ty věci jsou iluzorní. A to se týká i zázraků. My nemůžeme chodit po vodě, jako Ježíš Kristus, protože jsme prostě tak přesvědčeni, že to nejde, že to nejde. Jakmile bychom si sugerovali, že opravdu ta voda, že to, že po ní můžeme nebo nemůžeme chodit, je prostě jenom ta iluze. A měli bychom víru, že to dokážeme. Tak to dokážeme. Stejně jako ty jogíni chodí po žhavých uhlících nebo chodí bosy po horách ve sněhu. Když se dokonale přesvědčí, tak to jde. Ale my jsme furt přesvědčeni tady v těch našich, jo, prostě tady vidíme denně tu naši realitu, tak jsme přesvědčeni, že to nefunguje. Protože nikdy jsme neviděli nikoho chodit po vodě. No. Takže takovýmhle způsobem přibližně funguje mysl. A je dobré vědět, kde v jaké části naší mysli se nachází co. Aby jsme byli občas připraveni na ty různé útoky, protože každá z těchto oblastí trošku bojuje spolu. Je to něco, jako jsme před chvíli mluvili o těch islámských státech. Každý proti každému. It, neboli ten put, ten má svůj účel, ten má svůj cíl. Ten má cíl se vybít. Uspokojit. Nic jiného. Ego, to má zase cíl udělat kompromis tady mezi těma dvěma instancema. Hlavně, ať je spokojený a může si lehnout na polovku. Nadia to zase chce vypadat dobře a chce být obdivovaný a chce se cítit morálně správně a nemít výčitky svědomí. A archetypy, to už je zase úplně v té duchovní oblasti, tedy co chce Bůh nebo nějaký ty entity. A všechny tyhle ty osobnosti v naší hlavě bojují spolu. Mám si zakouřit, nemám si zakouřit. My běžně řekneme, že nás nutí Satan třeba. Jo? Satan mi pokouší, abych si zakouřil. Tady sestřičky se hezky o tom debatují, za to je Satan nebo není. A on je i není. Protože záleží, jak to nazveme, co ten Satan vlastně, co to znamená. Ale můžeme se být jistí, že z psychologického hlediska nás k tomu tlačí tyhle ty instance. Možná Satan skrz tyhle ty instance, to už je jedno, ale je to ten stejný vliv. Něco nás nutí to dělat. A aby jsme tomu lépe odolávali, musíme vědět, že odkud to přichází. Tak, to bylo takové krátké opět psychologizování. A příště budeme pokračovat s teorií snů nebo něčím podobným.